Dobrý den, rádi bychom vám na naší prodejně Kola Výšek představili nové 29 palcové kolo značky Trek. Jedná se o model Excalibur. Tento model, jako všechny ostatní 29 palcové kola této značky, jsou výsledkem letité spolupráce s fenoménem horské cyklistiky Gary Fisherem, který je podepsán na každém z těchto kol. Jedním z nejoblíbenějších modelů Gary Fisher Collection je již řadu let model Excalibur. A to nejen z důvodu akční ceny, která je pro rok 2012 ještě nižší, ale hlavně z důvodu dobře zvolené konfigurace celého komponentového osazení. Určitě stojí za připomenutí, v čem spočívá hlavní výhoda 29 palcových kol. A ač se jedná o vpravdě jednoduché a logické důvody, že větší kola se s nás potýkají s nástrahami terénu, až Gary Fisher, věčně přemýšlející o tom, jak znovu a znovu vylepšit jízdní vlastnosti horských kol, u jejich zrodu stál, se rozhodl světu ukázat v praxi, že velká kola nerovnosti s nás překonávají díky většímu nájezdovému úhlu a zvyšují tak požitek z jízdy, že setrvačnost těchto větších kol vám dodá na rychlosti, že větší styčná plocha kol zajistí lepší přilnavost v zatáčkách a zlepší trakci v prudkých výjezdech a zároveň eliminuje boření do bahna a písku. A že díky nižšímu těžišti je kolo také stabilnější. Tyto všechny výhody vám tedy přinesou i větší komfort. Gary Fisher tedy objevil novou dimenzi, do které se dřív nahlíželo z povzdálí a s nedůvěrou, a do které nyní vstupuje celý cyklistický svět. Aby se tedy dostalo opravdu na každého, je pro rok 2012 nabídka ještě pestřejší. Model Excalibur z osvědčeného materiálu Alpha Gold Aluminium je vděčným materiálem opravdu pro každého a jeho osazení ocení nejen rekreační cyklista, ale i zapálený hobby závodník. Hlavními doménami tohoto kola s rukopisem Gary Fishera je jedinečná geometrie vidlice G2. Zde je kolo osazeno vidlicí RockShox Reba s dvěma vzduchovými komorami. Geometrie této vidlice spočívá v předsazení korunky o 51 mm. Výsledkem je tak neuvěřitelně lehká manevrovatelnost, což vzbudí údiv i u opravdových lajků a sebevětších odpůrců 29 a odlišuje tuto značku od všeho ostatního. Již při první technické pasáži vás až zaskočí, s jakou lehkostí se přední kolo pokorně oddává vašemu řízení. Tato patentovaná záležitost dodává vaší jízdě na jistotě a nabudete pocitu, že čím je pasáž techničtější, tím hravěji projedete. Ovladatelnost a stabilita, to jsou totiž dva hlavní aspekty, na které klade Gary Fisher důraz a činí z jeho kol produkt, který ocení nejen ambiciozní sportovec, ale i rekreační cyklista. Osazení s vyváženou skladbou komponentů je svěřeno značkám nejpovolanější a o preciznost řazení zde tedy bude pečovat kompletní sada SRAM X7 s rozsahem převodu 3x10. O krocení vaší rychlosti bude postaráno nově zpracovanými brzdami Avid Elixir 1 s velmi dobrým brzdným účinkem a citlivostí. Kola Bontrager Mustang patří mezi prověřené a svou bytelností vám dodají na jistotě. Ostatní komponentové osazení je také z dílny Keita Bontragera náležícího do koncernu Trek a najdeme zde tak řídítka lomená směrem gesci, mimořádně usnadňující vedení kola, představec stejného výrobce v novém designu a sedlovku upínající opravdu tvarově vydařené komfortní sedlo Evoque. Model Excalibur je nejoblíbenějším zástupcem 29 postavených na rámu z hliníkových slitin, za což vděčí samozřejmě i své akční ceně, která činí 29 990 Kč.